Další peníze poputují v nejbližší době na konto obcí postižených záplavami v červnu minulého roku. 300 tisíc korun si rozdělí Šumvald, Oskava a Dlouhá Loučka. Peníze se podařilo nashromáždit na speciálním účtu, který krátce po živelní pohromě zřídil Olomoucký kraj. Jedná se o druhou část výtěžku veřejné sbírky, jež skončila v prosinci. Už v loni v červenci z ní hejtmanství poslalo do obcí 1 350 000 korun. Obce musejí peníze využít výlučně na zmírnění následků povodní.